Dámy a pánové, realitní makléři, kamarádi, já vás vítám dneska u mého prvního živého online školení pro realitní společnost Keller & Williams. Já jsem si dneska pro vás připravil prezentaci s názvem Videomarketing realitního makléře. Moje jméno je Martin Tesárek a vy mě možná všichni znáte za poslední roky jako školitele. Možná jste byli na některém z mých seminářů, možná jste mě viděli na nějaké konferenci, možná jste viděli nějaké moje online školení. Nicméně já bych se dneska rád představil a řekl vám, co všechno mám za sebou jako realitní makléř. Já jsem začal v realitách podnikat v roce 2010. Začal jsem jako řadový makléř společnosti Century 21. O půl roku později jsem přešel do společnosti Hypocentrum Modré pyramidy, kde jsem se o rok později stal nejlepším realitním makléřem. Dnes se tato společnost jmenuje Bydly. V roce 2013 jsem si založil vlastní realitní společnost Makléři na doporučení. V roce 2014 jste mě možná zaznamenali z online projektu Marketing pro makléře, kde jsem udělal první online školení pro realitní makléře. Tento kurz, toto školení absolvovalo více než 100 makléřů, videa zdarma zhlédlo více než 3000 realitních makléřů. V roce 2015 jsem si splnil svůj sen a stal jsem se investorem. Ve třech lidech jsme koupili činžovní dům o 16 bytových jednotkách, zrekonstruovali jsme ho, prodali jsme ho se ziskem. O rok později jsem založil vlastní investiční společnost, respektive spolu založil. Ta společnost se jmenuje 2M Invest a doteď vlastníme nemovitosti v řádech desítek milionů korun. V roce 2017 jsem s mým kolegou a kamarádem Michalem Součkem založil projekt Makléři makléřům. Byl to vzdělávací projekt. O rok později jsem se osamostatnil a založil jsem vlastní realitní kancelář Martin Tesárek Real Estate. V roce 2019 jsem napsal dvě knížky. Jednu pro realitní investory, druhou, ta je určená pro realitní makléře, jmenuje se Čti, pokud chceš být úspěšnější realitní makléř. No a v tomto roce jsem se stal školitelem a taky regionálním ředitelem společnosti Keller Williams Czech Republic. Takže tohle je něco ke mně. Hodně lidí mě vnímá a říká o mně, že už neprodávám nemovitosti, že se věnuju jenom online školení. Tak já bych chtěl tuhletu fámu vyvrátit a říct, že jsem letos zarezervoval už 18 nemovitostí a to máme březen. Takže opravdu neustále jsem taky realitní makléř. A teď se v rychlosti představím trošku jinak. V roce 2012 jsem si založil Facebook stránku Martin Tesárek makléř na doporučení a 22. února 2012 jsem tam dal první příspěvek, který se týkal realit. Od 1. června roku 2012 mám svou vlastní webovou stránku. Od 3. října 2011 používám YouTube kanál pro zviditelnění svého jména a taky pro získávání nových zákazníků. A o tom se dneska budeme hlavně bavit. No a mimo jiné od 7. října 2013 mám svůj Instagram účet, aktuálně pod jménem Martin Tesárek. A 7. října jsem tam dal první post na téma reality. Takže snažím se být moderní realitní makléř, který absolutně využívá tu dnešní dobu, ty moderní technologie. A v tomhle vás chci vlastně tím dnešním online školením trošku inspirovat. Dnešní téma je videomarketing realitního makléře. A já videomarketing vnímám ze dvou úhlů pohledu. Buď se můžete snažit tvořit videoprohlídky, a nebo můžete dělat vzdělávací videa, které budou pomáhat vašim současným klientům nebo budoucím klientům. Já jako realitní makléř jsem svou první videoprohlídku natočil v roce 2014. Už tehdy jsem stál před kamerou, najal jsem si kameramana a natočil jsem, řekl bych, relativně jako na tu dobu zajímavou videoprohlídku, která mi přinesla do budoucna hodně zákazníků. A tady bych vám chtěl v rychlosti ukázat nějaký sestřih mých nejlepších videoprohlídek. Ahoj, moje jméno je Martin. V bytě 2+1, takže to tady bruslit, jezdit na kolo. Perfektní lokalita. Hledáte-li zajímavou investiční příležitost?
Zavolejte mi. Moje číslo je 776 252 777. A. Před pár měsíci jsem si dělal statistiku a videoprohlídky točí v dnešní době maximálně 7% realitních makléřů. Když se podíváte na inzerci, například na S-realitách, tak nenajdete víc než 7% inzerátů, který by obsahovali videoprohlídku. Takže i videoprohlídka je v dnešní době něco, co vám může pomoct se odlišit a získat víc zákazníků. Já opravdu díky skvěle natočeným a zpracovaným videoprohlídkám si za prvý dokážu obhájit svou provizi a za druhý na tenhle ten skvělý marketing dokážu získat nový zákazníky. Já vždycky svoje školení začínám tím, že mluvím o tom, že svět se změnil. Že v dnešní době jsou všichni online. Všichni jsou na mobilním telefonu, všichni jsou na počítači. Neustále veškeré informace vyhledáváme online. Pokud někdo, když se rozhodne, že chce využít služeb realitního makléře, rozhodne se, že bude hledat realitního makléře, tak podle mě na prvním místě začne tak, že osloví svý známý a zeptá se jich, jestli neznají nějakého kvalitního realitního makléře, který by mohli doporučit. A když jejich okruh známých nemá žádného makléře, za kterého by dali ruku do ohně, tak ty lidi začnou hledat na internetu. Začnou na Google, začnou na YouTube, začnou se dívat na sociální sítě. A v tom online prostoru začínají hledat někoho, komu by mohli důvěřovat, komu by chtěli svěřit do prodeje svou nemovitost. A podle mě, pokud v tom online prostoru nejste a nemáte tam vybudovanou online stopu, nemáte webové stránky, nemáte videa, nejste aktivní na sociálních sítích, tak se ochuzujete o potenciální zákazníky. Já vždycky mluvím o tom, že můj poměr získávání zákazníků je 60, 40, 0. 60% zákazníků mě najde v tom online světě. Jsou to lidi, který já vůbec neznám. Oni najdou moje videoprohlídky, webové stránky a td. Mou online stopu. 40% lidí jsou klienti, kteří na mě dostali doporučení. Někdo doporučí mě, makléře Martina Tesárka. Popřípadě jsou to lidi, se kterými jsem už v minulosti za těch 10 let, co jsem realitní makléř, spolupracoval. A 0% jsou zákazníci, který já sám navolám. Jsou to ty zákazníci z monitoringu, ze studeného volání. Tohle to je pro mě věc, která mi nejde, nemá mi rád a proto se snažím být dobrý v tom onlineu a budovat si tu online stopu. Takže ano, svět se změnil, já doufám, že už s tím všichni souhlasíte a bohužel to, co se děje dnes a vlastně i to, že tohleto vysílání, tohleto školení vysíláme online, je následek situace, celosvětové situace, která nás teď postihla. Všichni víte, o čem mluvím. A bohužel je to tak, jak to je. Já nemám křišťálovou kouli a nevím, za jak dlouho budem moct jít v klidu do terénu, scházet se s klienty, za jak dlouho budem moct jít na prohlídky, na náběrové zkusky, kdy se tahle ta situace uklidní, jestli je to otázka týdnů, měsíců. No a podle mě se to všechno díky koronaviru a situaci, která aktuálně je, opravdu rychlým tempem přesouvá do toho onlineu. A my teď máme dvě možnosti. Buď se toho zalekneme a budeme si říkat, že je tady nějaká krize, že to všechno půjde dolů, že už nebudeme prodávat, že lidi nebudou chtít kupovat nemovitosti, že prostě bude propad se nemovitostí a že se nám makléřům a vůbec jako ekonomice dařit nebude. A nebo v tom budeme vidět nějakou příležitost. Příležitost zlepšit se, příležitost vybudovat nějaké svoje online jméno na tom internetu. A mně se hrozně líbí tady tenhle ten čínský znak. Možná ho někdo znáte. Když chcete v Číně vyjádřit slovo krize, tak takhle se píše krize. A krize se stává
ze dvou znaků. Ten první znak, čte se to vej, pokud se nepletu, je nebezpečí a si je příležitost. A to dohromady je slovo krize. A já bych chtěl vás jako motivovat a ukázat vám, že vnímejme tu dnešní situaci jako příležitost, jako něco udělat. Máme teď možná týden, možná dva týdny, možná měsíc čas, kdy nám nebudou tolik zvonit telefony, kdy nám nebudou tolik psát klienti a máme čas v tom online prostředí něco vybudovat. Udělat třeba nový webový stránky, udělat nějaký videomarketing. Já si totiž myslím, že videoprohlídky asi teď dlouhou dobu točit nebudeme. Na druhou stranu máme možnost točit vzdělávací videa. A o těch bych se chtěl dneska bavit a ukázat vám na svém příkladu, jak mi vzdělávací videa, který systematicky natáčím už od roku 2012, přináší nové příležitosti. Takže opravdu nezalekněte se toho období, který teď je, ale berte to jako příležitost k tomu, že jsme se na chvíli jako realitní makléři zastavili, sklidnili a máme čas na to něco v onlineu vytvořit, co nám do budoucna přinese nový biznis. Dneska to školení tedy bude o vzdělávacích videích, bude to o YouTube kanálu, bude to o SEO, bude to o obsahovém marketingu a bude to o nástrojích a aplikacích. Ta délka toho dnešního školení předpokládám, že bude někde kolem 90 minut. My jsme tohleto školení udělali vlastně z toho důvodu, že se nemůžeme školit tady živě. My v Keller Williams nově máme každý úterý školení pro naše realitní makléře. Školím většinou já nebo profíci. Minulý týden tady byl například David Stašek, který nás školil Facebook marketing. A my jsme se společně s Janou Hrstkovou, což je zakládající partnerka Keller Williams Czech Republic, rozhodli, že po dobu této situace, která teď je, kdy se neměli bychom se scházet, tak budeme tyhle ty školení vysílat pravidelně každý úterý od 9:30 hodin. Takže i další úterý ode mě můžete vidět další školení a budeme to vysílat nejenom pro naše makléře, ale napříč celým trhem, protože věřím, že my můžeme pomoct vám a zase konkurence může pomoct nám a mám pocit, že jsme my realitní makléři na stejné lodi, takže chtěl bych, aby jsme si tímhletím pomohli. Pojďme se pustit pěkně do toho. Mám to rozděleno na 4 levely. První level, když chcete se pustit do videomarketingu, tak tenhle ten level musíte překonat. A první level je uvědomit si, že tvorba videa není náročná. Opravdu. Mnoho z vás z toho bude mít asi strach a budete si říkat, že nejste vhodný typ pro video, že neumíte mluvit, nemáte techniku a je to všechno náročný a bojíte se toho. A já jsem byl vlastně kdysi ve stejné situaci jako vy. Psal se rok 2012 a já jsem se rozhodl, že natočím svoje první vzdělávací video, který jsem bohužel, nebo bohu dík, jak za chvíli uvidíte, nikdy do světa nevypustil, protože se na to moc nedá dívat. Ale byl to nějaký začátek. Začal jsem, odhodlal jsem se, překonal jsem svůj strach a možná proto tady dnes stojím a je mi to docela přirozený tady mluvit před váma. Takže tohle je rok 2012 a tohle je Martin Tesárek, kterýmu tenkrát bylo 24 let, který se rozhodl v Brně, kde byl na návštěvě, že před vilou Tugendhat natočí nějaký vzdělávací video a pokusí se lidem vysvětlit, jaký je rozdíl mezi odhadní a tržní cenou nemovitosti. Tohle to jsem natáčel na iPhone 4 a podívejte se opravdu na moje historicky první realitní video. Dobrý den, moje jméno je Martin Tesárek a chci vás přivítat u mého prvního realitního videoblogu na realitní téma. Dneska jsem u vily Tugendhat v Brně a rád bych vám tady na tomhle příkladě ukázal, jaký je rozdíl mezi odhadní a tržní cenou nemovitosti. Tak zaprvé, kdyby jsem dneska přišel odhadce a měl odhadnout odhadní cenu pro banku nebo pro finanční úřad, určitě, co by ho zajímalo, by byly metry čtvereční, bylo by to, v jakém roce se tato vila postavila, byla by to také nějaká rekonstrukce, vůbec jaký byly použitý stavební materiály, jaký technologie. Na druhou stranu, kdybychom chtěli tuhle vilu prodávat, kdybychom byli majitelé, to, co by nás zajímalo pro určení té tržní ceny, by ani nebyly jak ty stavební prvky, ale spíš to, jaká ta vila má historii. Určitě by to bylo to, že ji postavil slavný architekt,
Ludvík Mies van der Rohe. Bylo by to také to, že tahle vila je jednou z památek UNESCO. Určitě by to bylo také to, že v této vile byla podepsána dohoda, na základě které se rozdělila Československá socialistická republika a vznikla následně Česká a Slovenská republika. Tohle by byly ty aspekty, které by lidi zajímaly, a bylo by to určitě taky to, proč by ta cena nemovitosti byla určitě jiná než ta odhadní. Možná ještě jedna věc na závěr, kdyby tahle vila stála třeba v Praze nebo někde na jiné vesnici, určitě ta cena té nemovitosti by byla taky jiná. Takže pokud právě vy prodáváte nemovitost, určitě se neříďte odhadní cenu nemovitosti, ale spíš zkuste brát ty aspekty, proč ta vaše nemovitost je zajímavá, proč by lidi měli koupit, a to je asi tak všechno. Neříkejte mi, že nenatočíte, že vaše první realitní video nebude lepší než tohleto. Fakt mi to neříkejte. Tohle byly moje začátky a je to jako ve sportu. Když dneska začnete hrát fotbal, tak za týden z vás nebude dobrý fotbalista. Ale po měsíci systematického tréninku, po roce systematického tréninku už můžete hrát třetí ligu. Po 5 letech můžete hrát nejvyšší ligu. Za 10 let se možná dokážete dostat do reprezentace, když budete mít štěstí. A tak je to se vším, tak je to s podnikáním, tak je to s každou novou činností. Takže video je o tom natočit první video, druhý, třetí, pátý, desátý, dvacátý, dát si nějakou zpětnou vazbu, nebo poslechnout si zpětnou vazbu někoho ze svých kolegů, nebo od nějakého profíka a neustále se v tom zlepšovat. O 2 roky později jsem opět na iPhone natočil vzdělávací kurz Marketing pro makléře. Tohle to celé jsem natáčel v domácím prostředí a já vám ukážu, jaký nástroje jsem využil. Protože to je to, co vy teď vlastně můžete udělat. Vy doma dokážete natočit velice dobrý a profesionální video, když budete mít správnou techniku, osvětlení, mikrofony, tak to všechno zvládnete z domu. Tohle to jsem natočil v roce 2012, opět na iPhone 5S. Přeji vám krásný den. Moje jméno je Martin Tesárek a stejně jako vy jsem i já realitní makléř. V dnešním videu s vámi chci mluvit o tom, jak zajistit, aby vaše realitní podnikání... Omlouvám se, drobná chyba, je to rok 2014, tyhle ty videa. A všechno jsem to natáčel v domácích podmínkách a takhle vypadala vlastně moje backstage. 2 osvětlení, nějaký stativ, na který jsem měl napojený iPhone, s drátem, který vedl do iPhoneu. Aktuálně natáčím taky na iPhone, je to iPhone XS, mám pocit, ale mám už bezdrátový mikrofon. A já Lenku poprosím, abys možná zabrala tady to světlo, aby makléři věděli, že tím iPhonem si zabereš to světlo, aby makléři věděli, že vlastně i po 6 letech, co natáčím, tak mám úplně stejný světla. Ty světla stály asi 2 nebo 3 tisíce korun, takže jediný, co k tomuhle vlastně online videu, který sleduje aktuálně přes 200 makléřů, potřebuju, je vlastně iPhone, dobrý zvuk a dobrý světlo. Celý tady tohleto video, nebo ten videokurs Marketing pro makléře jsem četl. Já jsem si to napsal jako přípravu a použil jsem program easyprompter.com. To je teda můj první tip na to, jak si ulehčit práci s videem. Ten text si napište, dejte si to do programu easyprompter.cz nebo .com, zadejte si velikost písma, zadejte si rychlost a to čtecí zařízení, který může být jak váš telefon nebo počítač. V mém případě to byl tady počítač, který jsem měl položený na krabici od bot. Měl jsem ho těsně za tím iPhonem, aby vlastně vypadalo, že to celý říkám těm lidem, že to nečtu. Tak já jsem vlastně těch 10 videí z marketingu pro makléře, kterými vydělali víc než 1 000 000 korun, jsem vlastně četl a natáčel jsem na iPhone.
A vy vlastně máte teď tu možnost například točit vzdělávací videa pro vaše klienty, protože asi pár týdnů si s vašimi klienty nějak neuvidíte a předpokládám, že klienti aktuálně v dnešní době budou řešit, jestli má smysl v dnešní době investovat do nemovitostí. Není náhodou vhodný čas na to prodat svou nemovitost? Kam se bude vyvíjet realitní trh? Tohle to jsou otázky, které určitě si naši klienti a vůbec obecně veřejnost bude pokládat. A pokud vy jim dokážete formou videa nebo formou blogových článků, za mě ideálně videa, protože to video nese nějaký emoce, nějaký příběh, nese to vaši osobnost, jste nositelem té myšlenky, tak pokud jim to dokážete formou videa předat, tak je velice pravděpodobný, že až ty lidi budou řešit prodej nebo nákup nemovitostí, takže se obrátí právě na vás. Překonejte teda svůj strach, není to těžký, studiový světlo, mikrofon, iPhone, za pár korun. Jdeme dál, level 2. Level 2 je, abyste tyhle ty videa, který doufám od dnešního dne začnete natáčet, abyste je postupně umisťovali jak na váš web, na vaši webovou stránku. Pokud nemáte ještě webovou stránku, tak se ochuzujete o obrovskou návštěvnost, o potenciální zákazníky. Já většinu svých zákazníků získám tak, že oni najdou moje webové stránky. A ty videa, které začnete natáčet, tak umisťujte na YouTube. Podle mě YouTube je v dnešní době a do budoucna bude víc a víc dominovat jako televize. Vemte si, když přijdete domů, pustíte si ty pořady, které aktuálně jsou v televizi, anebo se raději podíváte na YouTube a pustíte si video, který vás aktuálně zajímá. Nebo si najdete na Netflix nebo na Apple TV. A v dnešní době vlastně na tom YouTube každý může mít svou show, svůj televizní pořad a není to vlastně vůbec nedostupný. Nikdy v žádné jiné době jsme vlastně nemohli si dovolit mít zdarma nějakou svou jako televizní show. Stačí to jenom ty kvalitní videa, které začnete tvořit, umisťovat na YouTube. Jako jeden z příkladů je show Jana Krause, kterou každý jistě znáte dlouhodobě z televizí. Podívejte se například na poslední video Martina Dejdara, který tam bylo umístěno 4.3., což je nějakých 12 dnů nazpátek. A tohleto video vidělo za tu dobu víc než 300 tisíc lidí. Já si myslím, že do budoucna daleko větší sledovanost bude právě na tom YouTube, než v té klasické televizi, kde vlastně musíte čekat, až ten pořad bude. Na tom YouTube si to můžete jako kdykoliv spustit. A já mám svůj YouTube kanál od roku 2011. Někdy v tom říjnu nebo listopadu jsem tam dal první vzdělávací video. Moje první video byl videokurs, ve kterým jsem popsal 7 nejčastějších chyb při prodeji nemovitosti. Pokud jste někdy v poslední době potkali někde nějaký e-book na téma 7 nejčastějších chyb při prodeji nemovitosti, tak je to možný, že ten e-book byl inspirovaný právě mým videokurzem, který jsem v roce 2011 a 2012 umístil na YouTube a později i na stream. Tenkrát ještě i na stream šlo umisťovat videa. V dnešní době má můj YouTube kanál více než 1100 odběratelů. To, že to není snad náhoda, svědčí i to, že náš další kanál, který spravujeme společně s Michalem Součkem, má více než 500 odběratelů. A já bych vám chtěl vlastně dneska ukázat, jak jsem toho docílil. Aktuálně, když jsem si vyjel statistiku návštěvnosti mýho YouTube kanálu, tak za posledních 30 dnů lidi na mým YouTube stráví v průměru více než 7 hodin každý den. Více než 7 hodin každý den lidi konzumují můj videoobsah, který mám umístěný na YouTube. A tohle to všechno se děje organicky. Já jsem za poslední půl rok nedal jedinou korunu doplacené reklamy na YouTube. A tohle je pro mě obrovský potenciál v získávání pozornosti, budování značky v tom online prostředí. Pokud nemáte web a nemáte YouTube kanál, na který pravidelně nedáváte videa, nemáte ho správně optimalizovaný, budeme se o tom bavit na konci videa, jak optimalizovat YouTube kanál, tak se ochuzujete o obrovskou návštěvnost. A já bych vás chtěl vyzvat k tomu a vlastně zamyslet se nad tím, s jakým cílem vlastně lidi přichází na YouTube. A já vás poprosím, zkuste teď do komentářů
odpovědět na tuhletu otázku. S jakým cílem přicházíme na YouTube? Jaký je rozdíl mezi Facebookem, Instagramem, LinkedInem versus YouTube? Proč chodíme na sociální sítě Facebook a Instagram a proč naopak chodíme na YouTube? V čem je ten rozdíl? Zkuste opravdu napsat do komentářů, proč si myslíte, že chodíme nebo že lidi navštěvují YouTube. Většina české populace navštíví YouTube kanál víc než 3x týdně. Takže tady jsou naši zákazníci a je potřeba, abyste tam byli i vy a dávali jim ten video obsah. A já se teďka schválně podívám do komentářů. Vzdělávací videa, díra v čase, nemáme co dělat. Cíl hledání na YouTube, na Google je podobný, všichni hledáme informace, na YouTube hledáme informace. Je to tak, na YouTube hledáme podle mě kvalitní informace, stejně jako na Google, ale ty informace nechceme konzumovat formou textu, ale chceme je skonzumovat formou videa. Typický příklad. Potřebuju zjistit, jak udělat pravej maďarský guláš. Buď se podívám na Google a najdu si recept, anebo se podívám na videorecept. Jak uvařit maďarský guláš asi nenajdu na Facebooku. Nebo mi to bude trvat relativně dlouhou dobu, než najdu nějakou skupinu, která se věnuje téhleté problematice. Další věc. Já třeba chodím na YouTube, protože tam poslouchám muziku. Nevím, jestli to víte, ale nejsledovanější online český rádio je YouTube. Lidi nejvíc poslouchají muziku v Česku v online prostředí, ne na Evropě 2, ani na Kiss Hady a nevím, na Frekvenci 1, ale na YouTube. Já na YouTube chodím pro informace a chodím se dívat na vzdělávací semináře. Chodím se dívat na pořady BBC, chodím se dívat na pořady, které už v minulosti byly v televizi a někdo je tam nahrál. Chodím se tam dívat možná i na filmy online, které tam jsou nahrané. Ale prostě když hledám nějakou informaci a chci vědět, jak složit screen z IKEA a tomu návodu vůbec nerozumím, tak se podívám na nějaký videonávod. Další typický příklad. Když si budu chtít koupit super bezdrátový mikrofon do iPhoneu, tak buď si napíšu do Google bezdrátový mikrofon iPhone, anebo se na stejnou informaci, buď v češtině, nebo v angličtině, podívám na YouTube a podívám se na recenze. Podívám se na videorecenzi. Když si kupujete auto, podíváte se na videorecenzi. A stejným způsobem chodí vyhledávat na YouTube i lidi, informace, které se týkají realit. Chodí se dívat, jak prodat nemovitost. Blíží se realitní krize, jak si zafinancovat ideálně, jak si nejlíp zafinancovat svou nemovitost. Dalším častým vyhledáváním je investice do nemovitostí. Lidi hledají informace, co se týká investování. Lidi se tam chodí dívat prakticky i na naše videoprohlídky. A je to něco, kde ty lidi stráví relativně dlouhý čas, pokud najdou informaci, která je opravdu zajímá. Na tom Facebooku my tam chodíme většinou, když jako nemáme co dělat, máme chvíli díru mezi prohlídkou a další schůzkou, vyděláme si telefon, scrollujeme dolů, jo, informace další, rychle dáme like, sdílíme a jdeme pryč. Na tom YouTube mám pocit, že nejsme tak roztržití a opravdu, když tam najdeme informace, která nás zajímá, která vyřeší ten náš problém, tak tam jsme schopni strávit další čas. A chci vám říct vlastně, proč se nechci stát realitním Instagramerem ani Facebookerem, ačkoliv mám na Instagramu víc než 1500 sledujících, na Facebooku to samý. Nikdy jsem si žádného fanouška nekoupil, protože to podle mě není správná cesta. A já vám chci říct, proč se raději stát tím realitním YouTuberem, když to tak nazvu. A je to z jednoho prostého důvodu. Facebook ani Instagram, když si ho nezaplatíte formou placené reklamy, tak vám nepomáhá. Oproti tomu YouTube vám organicky pomáhá. Někteří už možná víte, pokud jste byli na mém školení Real Estate Marketing Tour a slyšeli jste část této přednášky, tak víte, že moje značná část návštěvnosti z YouTube je díky tomu, že v 30% YouTube doporučuje můj obsah, můj video obsah, aniž bych za to musel platit. Ukážu vám, jak konkrétně. Tohle je video z kanálu asi Blesk, mám pocit.
A je to video, který se týká tématiky Půjdou ceny bytů ještě výš? To video někdy končí. Jakmile to video skončí, tak YouTube automaticky nabídne relevantní obsah, který by vás mohl zaujmout. Snaží se nabízet relevantní obsah, tak abyste na tom YouTube kanálu vydrželi delší dobu. To znamená, končí tématika Půjdou ceny bytu ještě výš a YouTube nabídne moje video s Marianem Drgem na téma realitní bublina. Je to podobný obsah. Půjdou ceny bytu ještě výš a video realitní bublina. A tímto způsobem YouTube zdarma doporučuje moje videa a díky tomu já mám vlastně takovou návštěvnost, jakou mám. Takže já se neustále snažím přidávat na YouTube víc a víc zajímavých videí, snažím se pracovat se SEM, ukážeme si to jak, ale je to o tom, že ten YouTube vám opravdu pomáhá, protože cílem YouTube je, abyste tam vydrželi co nejdelší dobu a kdyby vám na konci nabízel nějaký video, který vůbec není spjatý s tou tématikou reality, finance, stavebnictví, tak vy byste z toho YouTube asi odešli. Zkuste se vážně podívat. Možná jste zaznamenali, že třeba skončila vaše videoprohlídka a YouTube nabídl videoprohlídku nebo nějaký vzdělávací video vaší konkurence. Stává se to hodně často. Další způsob, jak je tvořena moje návštěvnost na YouTube, je, že YouTube je vlastně vyhledavač, stejně jako Google. Je to vlastně i stejná firma. Když cokoliv napíšete do Google, tak se vám Google snaží nabídnout relevantní obsah, tak aby vás uspokojil, aby vám nabídl článek, který vám pomůže. Tak stejně tak funguje YouTube. Výhoda oproti Google je, že na YouTube není zas tak velká konkurence. Málo kdo z realitních makléřů tvoří zajímavý videa a vzdělávací videa. Protože videoprohlídka není úplně často vyhledávaný klíčový slovo v YouTube. Nicméně, když napíšete videoprohlídka, tak vám moje videoprohlídka vyjede někde na první, druhé, třetí pozici. V tomhle tom případě na první pozici. Když napíšete do YouTube pronájem bytu, tak vám moje video vyjede na třetí pozici, na druhé pozici je perfektní video makléře Honzu Fleischnera. A tohle by měl být váš cílem. Tohle by mělo být vaším cílem. Dostat se na ty klíčové slova, který lidi píšou do YouTube na první pozice, tak aby jste i vy získávali novou návštěvnost. A co myslíte, že je potřeba dělat, aby vás ten YouTube měl rád? Samozřejmě předpokladem k tomu, aby YouTube doporučoval vaše videa, je mít YouTube kanál a mít na YouTube kanálu nějaký zajímavý videa. Bez tohoto samozřejmě nedosáhnete toho kýženého výsledku. Zkuste zase prosím do komentářů, pojďme zkusit komunikovat takhle i na dálku. A co si myslíte, co by měl člověk dělat, nebo realitní makléř dělat, aby vás měl YouTube rád? Aby doporučoval vaše videa, aby vaše videa zobrazoval v ideálním případě na těch prvních pozicích. Takže zkuste se zase se mnou podělit do komentářů, co byste měli dělat, aby vás měl YouTube rád. Tak, video by mělo být zajímavé a sledované. Na YouTube bychom měli dávat vzdělávací videa, píšete, dlouhá videa, mít nějakou sledovanost, jenže jak dosáhnout sledovanost, když třeba začínáte? Přispívat pravidelně, mít odezvu od diváků, sdílet videa, transkript textu, pravidelnost, být netradiční, přinášet nové video v novém hávu, tvořit obsah, klíčová slova, sdílet videa, které aktuálně lidi vyhledávají na aktuální problematiku, nastavit do popisku informace a tedy, a tedy, a tedy, a tedy. Těch věcí je víc. Děkuju, že jste se podělili o vaše zkušenosti, o pár komentářů. Tak a půjdeme teda na tu problematiku SEO. Jedna z nejdůležitějších věcí, ačkoliv vám všichni rádoby marketéři budou radit, v roce 2020 točte krátký videa, fungují krátký videa, lidi nevydrží sledovat, lidi neudrží pozornost víc než minutu, víc než dvě minuty, víc než tři minuty atd. Všichni vám radí opravdu běžte do krátkých videí. Tak já vám na svým příkladu můžu říct, že na YouTube
mi fungují nejvíc dlouhý videa. A má to několik důvodů, který vám teďka objasním. Dlouhý videa fungují opravdu nejvíc na YouTube. Protože to je vlastně o tom, proč lidi chodí na Facebook a na Instagram. Na Facebook a na Instagram chodíme jako jenom tak, podívat se, co novýho. Na YouTube chodíme pro nějakou informaci, pobavit se, vzdělat se, zjistit něco novýho. A pokud to napíšeme něco do toho vyhledávače a najdeme to video, který nás zaujme, tak proč bychom u něj nevydrželi strávit pozornost třeba hodinu nebo dvě hodiny? Je to stejně jako u filmu. Já vždycky říkám, že Titanic měl 3,5 hodiny, ale prostě vás to tak vtáhlo do toho děje, že jste u toho vydrželi tak dlouho. A takhle to může být a vlastně je i na YouTube. Takže YouTube mě má rád, protože točím dlouhý videa. Já vám to ukážu na příkladu. Tady bude krátký video a tady bude dlouhý video. Krátký video má 3 minuty, dlouhý video má, dejme tomu, 30 minut. YouTube se snaží doporučovat videa, které mají nejdelší dobu sledovanosti. Ne procentuální poměr, ani procentuální poměr dodívání se do konce. Celkovou dobu sledovanosti. Pokud tedy nahrajou 2 videa, z čehož jedno má 3 minuty, a na toto video se podívá 10 lidí až do konce, to znamená o celkové délce 30 minut, a na tohleto video se podívá pouze jeden jediný člověk, ale podívá se 2 lidi a každý se podívá v délce 20 minut plus 20 minut, ale to video viděli jenom 2 lidi, tohleto video 10 lidí, ale v celkové délce 40 minut. Tak tohleto video z hlediska organického vyhledávání je pro YouTube zajímavější a YouTube bude právě tohleto video, který má celkovou délku sledovanosti, preferovat před tímto videem. Ačkoliv ty videa budou mít stejný popis, stejný text, stejný SEO, stejnou optimalizaci, všechno bude úplně stejný. Tak tady bude sledovanost 40 minut, tady jenom 30 minut, tak tohleto video bude doporučovanější. A jeden z příkladů je například video, který jsem natočil v roce 2018 s Marianem Drgem. To video se týkalo problematiky, vlastně zaměřili jsme se na to, kam bude směřovat pražský realitní trh. Budou ceny nemovitostí nahoru, blíží se realitní bublina, má smysl ještě v dnešní době investovat? Tohleto video mělo 16 minut. Téma dnešního rozhovoru bude realitní bublina, stav aktuálního realitního trhu, jaké jsou tvé názory, tvé predikce, kam by to mohlo jít dál. V posledních... 16 minut. Každý marketer by mě řekl, je to přehnaně dlouhý video, na to se nikdo nedodívá do konce. OK, možná ne do konce, ale každý třetí člověk, který navštívil tohleto video, se dodíval až do konce. Každý třetí člověk. Proto doba sledování byla dlouhá, bylo to dlouhý video, lidi vydrželi skoro až do konce a díky tomu YouTube tohleto video preferuje, nabízí ho na prvních místech, na daný klíčový slova, v tomto případě realitní bublina. Tohleto video vidělo organicky 1800 lidí za jeden rok a celková doba sledovanosti tohoto videa, bez toho aniž bych investoval jednu jedinou korunu do reklamy, byla za tu dobu 137 hodin. A to je vlastně ten můj marketing. Tohle je budování té mojí online stopy. Není to o tom, že dávám každý den příspěvek na Facebook nebo na Instagram, ale je to o tom, že se systematicky snažím vytvořit zajímavý obsah, který lidi zajímá. Lidi zajímá, kam bude směřovat realitní trh v Praze, jestli se blíží realitní bublina. A nabídnu jim na tohleto téma zajímavý a dobře zpracovaný video, třeba formou rozhovoru, který pak umístím na YouTube, zvolím tam správný hashtagy, správný SEO a nechám to video, ať si žije svým vlastním životem. Pokud se podívám konkrétně, tak v 70% případů je tohleto video navrhovaný. To znamená, návštěvnost je tvořená tak, že skončí video,
končí video, který je podobný této tematice a v 70% případů naskočí moje video s Marianem Drgem a každý třetí člověk se dodíváš do konce. A věřte mi, že z hlediska pravděpodobnosti je vlastně jasný, že jednou za čas se musí někdo ozvat, jednou za čas se někdo musí prokliknout až na můj web, podívat se, kdo je Martin Tesárek, co dělá, co má za sebou, je to dobrý makléř, je to špatný makléř, a až jednou ty lidi budou potřebovat pomoc, koupit nebo prodat nemovitost, tak obrací se na mě. Fungují mi na YouTube i videa, které jsem vložil před 6 lety. V roce 2013 jsem na YouTube vložil extrémně dlouhý video. Extrémně dlouhý video. Bylo to můj jeden z prvních rozhovorů. Jmenovalo se to Realitní snídaně. Možná si někteří, co jste v realitách už delší čas, pamatujete na tento projekt. A to video pojednávalo o rozdílech mezi osobním a družstevním vlastnictvím. My jsme se svou kolegyní si na tohleto téma si sedli v kavárně Louvre, zapli jsme si kameru, jak jinak než z iPhoneu, připojili jsme 2 klopové mikrofony a na tohleto téma jsme 1 hodinu a 5 minut v kuse diskutovali. Extrémně dlouhý video, extrémně špatný zvuk, ale tím, že to video je zajímavý a je to problematika, kterou lidi řeší, věřte mi, že kolikrát ani člověk, který má vystudovanou vysokou školu, neví, jaký je rozdíl mezi osobním a družstevním vlastnictvím. A tohleto video za poslední měsíc, to znamená po 7 letech od té doby, co jsem tam dal, tak za poslední měsíc ho lidi sledovali v celkové délce 13 hodin. Vypadá to, že to není moc. Na druhou stranu, co se stane s vaším příspěvkem, který dáte na Facebook včera? Kolik lidí tenhle ten příspěvek uvidí za 7 let? Kolik lidí uvidí váš Instagram post za 7 let? Kolik lidí uvidí vaši plachtu? Kolik lidí uvidí vaši dopisovou kampaň po 7 letech? Proto se mi líbí budovat si to jméno v tom online prostředí. Když něco správně uděláte, tak i po 7 letech můžete sklízet výsledky v podobě nějaké návštěvnosti. 13 hodin za poslední měsíc lidi sledovali Martina Tesárka, realitního makléře. Další tématika, kterou lidi na YouTube hledají, je například pronájem bytu. Tohleto video vidělo za 5 let asi 9000 lidí. Když napíšete pronájem bytu, tak moje video se zobrazí někde na první, druhé, třetí pozici. Co se týká navrhování těch videí, tak zdroj návštěvnosti je ve 47% z navrhovaných videí. 31% vzniká tak, že lidi do YouTube napíšou pronájem bytu nebo jak pronajmout byt. Takže chci vás motivovat k tomu, začněte točit videa, využijte té doby, která teď je, kdy máte čas se zastavit, koupit si stativ, externí světlo, klopový mikrofon, foťák nebo kameru formou vašeho telefonu už máte. Zkuste se zamyslet a začít opravdu pro vaše klienty natáčet zajímavý videoobsah. Je to něco, co vám možná nepřinese zákazníky za týden, ani za 3 týdny, ale je to něco, co vaši potenciální zákazníci ocení. A buď budou nacházet moje videa, videa mojí konkurence, anebo vaše videa. A je to opravdu něco, co vám pomůže ve vašem realitním podnikání. Video je totiž nositelem příběhu, nositelem emocí. S tím videem si můžete vyhrát a je to opravdu zajímavý nástroj, jak získávat pozornost a budovat si své online jméno. A když jsem si tohleto uvědomil, tak jsem začal v roce 2019 natáčet pravidelně rozhovory s realitními investory nebo se zajímavými hosty a dal jsem si cíl, že za rok 2019 natočím 24 zajímavých rozhovorů. Ten cíl byl hrozně ambiciozní, vycházelo mi to na 2 rozhovory každý měsíc. Bohužel toho cíle jsem nedosáhl, nicméně mi chybělo jedno jediné video, abych dosáhl 24 rozhovorů. Minulý rok jsem natočil 23 rozhovorů a nejzajímavější z těch rozhovorů byl rozhovor s Ivo Tomanem. Ivo Toman je člověk, který mě dlouhodobě inspiruje a Ivo Toman je člověk, který
má v tom online prostoru relativně zajímavý jméno a lidi vyhledávají jeho video. A zcela upřímně vám řeknu, že to video jsem natočil ze dvou důvodů. První důvod byl, že jsem se s ním chtěl seznámit. A druhý důvod byl, abych vlastně na svém YouTube kanálu mohl používat jméno Ivo Toman a lidi, kteří v YouTube a na Google hledají Ivo Toman rozhovor, tak aby nacházeli právě tohleto video. A řekl bych, že to svůj cíl relativně splnilo a tohleto video vidělo asi za 2 měsíce víc než jako 1000 lidí, takže a získal jsem díky němu asi přes 50 nových odběratelů. Takže i takhle můžete přemýšlet o tom, jak točit zajímavý vzdělávací videa. Navíc já vždycky říkám, že rozhovory jsou fajn v tom, že vy jako ten tazatel, ten respondent toho o tom tématu nemusíte ani tak moc vědět, ale když si k sobě najdete dobrýho investora, výbornou právničku, skvělýho investora se zahraničním přesahem, jednu z nejlepších homestangerek nebo specialistu na financování investičních nemovitostí, tak jim stačí položit 5, 7, 10 otázek a nechat je povídat. A díky tomu máte perfektní video. Navíc, když z tohoto videa máte video, navíc, když natočíte video, tak z toho videa relativně jednoduše můžete udělat i blogový článek. Když vám tohleto video někdo přepíše, přepis videa, řekl bych, že za 150 kč na hodinu vám to někdo přepíše, tak vám z toho videa můžou vzniknout například 3 zajímavý blogový články, který můžete umístit na vaše webové stránky. A z jednoho obsahu vytvoříte víc zajímavého obsahu. Stejným způsobem vlastně vznikla i tahle ta knížka. Knížka, která má víc než 130 stran. Čti, pokud chceš být úspěšnější realitní makléř, tak vznikla tak, že já jsem natočil 10 videí, ve kterých jsem popsal 10 nejčastějších marketingových chyb realitních makléřů. Těchto 10 videí jsem poslal Filipovi. Filip byl kluk, který mi pomáhal s marketingem a Filip ty videa asi za 5 dnů přepsal do textové podoby. Já jsem ten text doplnil, opravil jsem chyby, přidal jsem k tomu nějaký obrázky, doplnil jsem souvislosti a díky tomuhle vznikla tahle ta kniha. Takže tohle je proces, jakým můžete teď v tom volném čase, kdy toho bude mít míň asi té práce, jakým způsobem můžete točit videa a jak z těch videí můžete relativně jednoduchou formou vytvořit blogové články, tak, abyste si nemuseli kupovat články například od konkurence. YouTube mě baví i v tom, že lidi se dívají na moje videa i na své televizi. Když jsem se díval teď na statistiku mýho YouTube kanálu, tak lidi si nejvíc pouští moje videa na počítači, tam je průměrná délka sledování 5 minut, poté na telefonu, průměrná délka sledování 4 minuty, ale taky na televizi. Kolem 6% návštěvnosti je z televize, kdy někdo doma zapne televizi, naťuká si tam něco, asi reality, nejlepší realitní makléř, investice, nebo mu YouTube automaticky nabídne nějaké moje video, ale je tam délka sledovanosti daleko delší než na tom mobilním zařízení. Takže kolem 7 minut je průměrná délka sledování mých videí na YouTube. I touhletou formou se vlastně dokážete dostat online k vašim zákazníkům. YouTube mě nebo vás neustále seznamuje s novými potenciálními klienty a možná je dobrý říct ještě tuhletu statistiku. Občas zaznívá, že YouTube je pro mladý, že tam jsou ti YouTubeři, kteří tam točí ty jako fun videa, kde se snaží někoho pobavit. YouTube nemusí být platforma jenom pro mladý lidi. Ty už jsou podle mě na Instagramu, na Instagram TV, na TikToku. YouTube může být i platforma a je platforma pro lidi, kteří jsou de facto naši klienti. Když se podívám na návštěvnost mýho YouTube kanálu, tak lidi ve věku 25 až 34 let tvoří
Co se týká doby sledovanosti, tak 60% lidí jsou ve věku 25 až 34 let, 24% jsou ve věku 35 až 40 let a 11% sledovanosti mýho YouTube kanálu za poslední rok jsou lidi ve věku 45 až 54 let. Takže věkový rozmezí 25 až 44 let tvoří víc než 80% podíl sledovanosti mýho YouTube kanálu. Ono to není o tom, jací lidi jsou na YouTube, je to právě o vás. Je to o tom, jakou formu videa tam dáváte. Pokud tam budete dávat vtipný videa, které jsou určené obsahově pro mladý lidi, tak vás asi budou sledovat mladý lidi. Pokud tam budete dávat videa na téma reality, investice, problematika investování, realitní trh a td., tak vás samozřejmě budou sledovat lidi v jiným věkovým průměru. Líbí se mi, že mi YouTube pomáhá, i když spím, nejsem toho otrokem, pokud na YouTube rok nic nedám, tak i tak budu mít relativně zajímavou návštěvnost. Nebojte se začít dávat něco na YouTube. Nebojte se toho, že Martin Tesárek už má 1000 odběratelů a pro vás je to nějaký nedosažitelný cíl. Není to tak. Když se podíváte na statistiku mýho YouTube, tak odběratelé tvoří kolem 20% sledovanosti mýho YouTube a neodběratelé, noví lidi, kteří mě nemají v odběratelích, tvoří přes 70%. Takže není to jenom o těch vracejících se sledujících, který konzumují vaše videa, ale je to o tom, že vás YouTube neustále seznamuje s novými lidmi. Máme zhruba půl hodinku do konce, vrhneme se na to SEO, ale ještě předtím, pokud na mě máte nějakou otázku, tak mi ji teď položte. Jestli vás něco z toho zajímá, tak já se vám pokusím teď odpovědět. A pokud se k nějaké otázce nedostanu, tak samozřejmě se pokusím odpovědět po tomto vysílání. Takže pokud se mě chcete na něco teď zeptat a chcete, abych vám live odpověděl na téma videomarketing, obsahový marketing a vůbec YouTube kanál, tak se mě ptejte, já si vyberu jednu, dvě otázky a pokusím se na ní zodpovědět. Co má společného Martin Tesárek a Kelly Williams? Říkal jsem to na začátku, rád na to odpovím, jsem realitní makléř v Kelly Williams a mimo to taky regionální ředitel v této společnosti, ale netýká se to úplně téma videomarketingu. Propagujete videa z YouTube a i na Facebooku? Jo, ale to video z toho YouTube vezmu, stáhnu do počítače a nahraju znovu na Facebook, až poté ho propaguju. Nedělám to, že bych vzal odkaz, dal ho na Facebook a propagoval. Martin, ako vidíte situaci, která momentálně nastane na trhu? Koronavirus a tedy. Pardon, říkal jsem to na začátku, netýká se to úplně téma videa. Nedokážu na to odpovědět, ale potenciál je v onlineu. Když budete v onlineu, lidi vás tam budou nacházet, jakmile se ta situace spraví, věřím, že budete vy ten makléř, který ho osloví pro hledání nebo prodej nemovitosti. Když zadávám videa na YouTube, je dobré do názvu dát reality, většinou píšu název ulice a město. Hodně to spočívá s tím SEM. Budem se o tom ještě bavit, Ivo. De facto bych do toho názvu, do popisku a do všeho dával to, co lidi hledá. To, co lidi hledají na YouTube. Buď můžete mít zpracovanou obsahovou klíčovou analýzu. Pokud ji nemáte, tak já vám ukážu návod, jak zjistit to, co lidi na YouTube vyhledávají. Jak zpracujete video? Můžete ukázat. Video mi zpracovává holka, která pro mě teď natáčí, stříhá mi videa, spolupracujeme spolu rok, takže na mě jenom je, abych to tady odvykládal a pak to zpracování má na starosti už někdo jiný. Jestli spolupracuju s nějakým marketingovým konzultantem, v minulosti jo, teďka už ne, troufnu si říct, že ten marketing ovládám, někdy si myslím možná, že i víc než reality, takže nespolupracuju s žádným konzultantem, ale spolupracuju s lidma, který mi vytvoří web, který mi udělají grafiku, který mi pomůžou s placenou Facebook reklamou, ale jakýkoliv příspěvek, který ode mě vidíte na Facebooku, na Instagramu, si tam píšu já sám. A poslední otázka.
Kolik stojí takový klopový mikrofon? 4,5 tisíce korun. Žádná velká investice. Pojďme se posunout dál a odjet tu poslední půl hodinku. Několik věcí. Uvědomte si, že opravdu ta tvorba videa není složitá. Není nic těžkého si tady stoupnout a mluvit vlastně do telefonu. Daleko složitější je podle mě mluvit takhle ke klientům nebo mluvit k publiku 10 nebo 300 lidí. To, že se zavřete do místnosti a budete mluvit do telefonu a budete tady ukazovat na tabuli, vážně není těžký, ale pokud ten obsah, který to video ponese, bude dobrý, tak to video může dlouhodobě někomu v tom online prostoru pomáhat a tohleto video, který já dneska natočím, může pomoct i vám. Takže proto točte opravdu videa, které vašim klientům budou pomáhat. A druhá věc je, když už jste se odhodlali, že budete točit, že budete dělat videa, tak točte prosím o tom, co někoho zajímá. Točte videa na problematiku, kterou lidi hledají. Jak jsem říkal, pokud chcete jít do toho jako vysokého levelu, tak si nechte zpracovat analýzu klíčových slov. Nechci zabíhat do detailu, co to je, ale napište si do Google analýza klíčových slov nebo si najměte někoho, s kým konzultujete marketing a řekněte, že chcete analýzu klíčových slov. Pokud je pro vás analýza klíčových slov příliš drahá, zaměřte se na to, co lidi na tom YouTube opravdu hledají. Tohleto je vyhledávání a tohleto, co vám ukážu, je našeptávač. Hrozně jednoduchá věc. Napíšete pronájem. A tohle jsou nejčastější klíčové slova, které lidi na YouTube vyhledávají. Další začnu psát, jak prodat. Jak prodat na streamu, jak prodat auto, jak prodat barák. Tady na téma realit nic není. Když jsem napsal, ale prodej domu, a dáme si to ještě jednou, a já, Lenko, poprosím, zazumuješ to na to vyhledávání, určitě půjde zoomovat. Tak ještě jednou. Pronájem bytu, pronájem nemovitosti, pronájem bytu Praha jsou nejčastější slovní spojení, které lidi na YouTube vyhledávají. Půjdeme dál. Jak prodat? Jak prodat Bitcoin, jak prodat garáž v GTA, to není téma, který je spjatý s naším oborem. Naopak prodej domu je další nejčastější vyhledávaný klíčový spojení. Realitní makléř na prvním místě, realitní investoři na druhém místě. To znamená, pokud byste dnes měli začít točit nějaký videa, tak by to měly být videa, které budou řešit tuhleto oblast. Lidi v YouTube vyhledávají realitní makléř. Lidi v YouTube vyhledávají investice do zlata, investice do nemovitostí, investice do stříbra. Proto jsem já začal systematicky natáčet rozhovory s realitními investory. Protože jsem prostě věděl, že lidi do toho YouTube zadávají investice do nemovitostí. Já pokud nemám klíčovou analýzu, tak nevím jak často. Ale víte co? Zkuste si to teď. Otevřete si váš počítač v druhém okně a napište si investice a počkejte, co vám YouTube nabídne. Stejně tak funguje našeptávač i na Seznamu. Stejně tak funguje našeptávač i v Google. Napište si realitní a počkejte, co vám Google nabídne. Tohle je nezbytný základ SEO analýzy. Pokud byste měli dnes natočit první video, tak podle mě by to mělo být video, který bude řešit tyhle ty klíčové spojení. Protože díky tomu dosáhnete v relativně krátké době možná dobré návštěvnosti a možná, když to celý správně uděláte, tak dosáhnete i toho, že YouTube bude vaše videa doporučovat. Když jsem systematicky začal pracovat s klíčovou analýzou, tak jsem věděl, že lidi na Google i na YouTube často vyhledávají prodej pozemku. A proto jsem natočil tohleto video. Pro stavbu vašeho nového rodinného domu, anebo jako investiční příležitost, tak zbystřete a podívejte se na toto video, protože tohleto video vám určitě pomůže.
Natočil jsem videoprezentaci, ukážu vám, v jakým programu jsem je natočil. Je to program lum.com. To znamená, udělal jsem si prezentaci buď v PowerPointu nebo v Keynote. A tahle ta prezentace umí díky webkameře snímat váš obličej a zároveň snímat i váš monitor. A díky tomu jsem vytvořil tohleto video ze svého domu. Nepotřeboval jsem k tomu žádného kameramana, nepotřeboval jsem k tomu žádnou techniku, měl jsem jenom externí webkameru pro lepší obraz a externí mikrofon pro lepší zvuk. A vytvořil jsem v aplikaci lum.com, doporučuji, podívejte, zkuste to. Vytvořil jsem video, který jsem nazval Jak správně koupit stavební pozemek pro stavbu rodinného domu. A tohleto video za necelý 3 dny dosáhlo 2300 minut sledovanosti, shlédnutí 461. Možná, Lenko, zase zazumuj, jestli tě můžu poprosit. A 2300 minut celkové sledovanosti za necelý 3 dny a 461 shlédnutí. Aktuálně, pokud se nepletu, tak tohleto video má přes 1500 shlédnutí. Když napíšete do YouTube teď pozemek, nebo jak koupit pozemek, tak s největší pravděpodobností vám moje video vyjede na prvních pozicích. Stejně tak jsem pracoval i se druhým videem, když jsem věděl, že téma pronájem bytu je lidmi hodně vyhledávaný, proto jsem natočil video opět v aplikaci Lum pronájem bytu, pomlčka, jak vybrat nájemníka, se kterým nebudou problémy. A tohleto video za 1 den a 9 hodin od nahrání mělo dobu sledování 2200 minut a vidělo ho 400 lidí. Chci vám ukázat ještě konkrétně, jak jsem pracoval s těmi klíčovými slovy. Ale důležitý je, začněte točit videa, který opravdu někdo hledá. Používejte klíčovou analýzu. A před klíčovou analýzou to vypadalo zhruba takto. Před klíčovou analýzou jsem natočil video s Monikou Kořínkovou, tímto ji zdravím. A zároveň musím říct, že video s Monikou Kořínkovou nemělo velkou návštěvnost. Za 6 let tohleto video vidělo pouze 404 lidí, nebo mělo 404 shlédnutí. A je to z několika důvodů. Pardon, ale Moniku Kořínkovou nikdo moc nezná. Monika Kořínková není klíčový slovo, který je v YouTube vyhledávaný. A my jsme se s Monikou bavili o její knižce, mám pocit, že se jmenovala, nebo o e-booku, jak postavit dům, něco takového. Bavili jsme se o tématu, který nikoho nezajímalo, který nikdo neznal. To znamená, když to řeknu na rovinu, ztratili jsme čas s tímto rozhovorem. Bylo to příjemné popovídání, nicméně v tom online prostředí to vůbec nezafungovalo. Protože to byl rozhovor neznámého Martina Tesárka v roce 2014 s neznámou Monikou Kořínkovou o něčem, co nikdo taky neznal. A tohleto video za posledních 30 dnů mělo 3 shlédnutí. Oproti tomu, když jsem použil klíčovou analýzu a věděl jsem, co chci točit, věděl jsem, co lidi vyhledávají a správně jsem používal klíčové slova, tak jsem dosáhl návštěvnosti za 2 dny přes 2200 shlédnutí. Level 3, jdeme dál, postupně se dostáváme dál a dál k tomu, jak to správně udělat. Tak level 3 je, upravte si váš YouTube kanál, aby byl dohledatelný a začněte správně pracovat s klíčovými slovy. A tohle je něco, co můžete udělat dneska po našem vysílání. Pokud si dobře zapamatujete, doporučuji, pište si. Pokud si dobře zapamatujete nebo dobře zapíšete, co vám teď řeknu, tak věřím, že váš kanál nastavíte tak, jak to nemá žádný realitní makléř a díky tomu dosáhnete větší návštěvnosti. Takže pojďme pěkně od začátku. Když se podívám na svůj YouTube kanál, první věc, kterou řeším, je tady ten header. Je to nějaká grafika, která na první dobrou řekne lidem, kdo jsem a s čím jim můžu pomoct. Mám tady své logo, Martin Tesárek, a říkám tady, že jim pomůžu s prodejem nemovitostí, s vyhledáním investičních nemovitostí,
s developerskými projekty. Tu grafiku mám speciálně upravenou, aby když si otevřete můj YouTube kanál v telefonu, na tabletu, v počítači nebo na televizi, aby pokaždý to vypadalo dobře. Zároveň je tady možnost zadat váš web nebo sociální sítě. Pokud to YouTube umožňuje, tak to udělejte. Mějte tam odkaz na váš Facebook, protože někdo možná víc preferuje Facebook. Mějte tam odkaz na váš Instagram. Možná máte mladý sledující na vašem YouTube kanálu a oni vás chtějí sledovat i na YouTube. Dejte tam svý sociální sítě. Na prvním místě mám svoji vizitku. Pokud někdo navštíví můj kanál Martin Tesárek Real Estate a Marketing, tak se mu na prvním místě zobrazí moje vizitka. A je to nějaký představení. Já tohletou vizitkou představuju sebe, svoje realitní a investorské začátky a vyzývám lidi k tomu, aby se stali uživateli, účastníky, nevím teďka, co je to správné slovo, mýho projektu realitniinvestoři.cz. Říkám jim, že pokud se chtějí dozvědět víc na téma investování do nemovitostí, že mám nějaký projekt, že tam pravidelně zveřejňuji nový videa, že si můžou přečíst můj e-book na téma investování do nemovitostí. Zároveň na prvním místě, a schválně to mám takhle modře zvýrazněno, mám odkazy na své sociální sítě a odkazy na svůj web. Rozdíl mezi tím, když napíšete www.mtre.cz versus http://www.mtre.cz je, že tenhle ten odkaz bude hypertextový. To znamená, je velice jednoduchý pro lidi, aby na to klikli a dostali se na váš web. Je velice jednoduchý proto, aby na tenhle ten odkaz klikli a dostali se na váš projekt realitniinvestoři.cz. Takže používejte hypertextové odkazy, protože díky tomu si zvýšíte organicky návštěvnost na vaší webové stránce a pomůžete i v SEO, protože link building je jedna z odnoží SEO. Tohle je první stránka. Druhá stránka, nebo respektive, když si spustíte moje video, tak uvidíte, že vpravo dole se zobrazí nějaká ikona MTRE. Je to moje logo. Tohleto logo se každému zobrazí po 7 vteřinách od přehrávání jakýhokoliv videa. A zároveň, jak se zobrazí to logo, tak se zobrazí i výzva k odběru mýho YouTube kanálu. To, že mám přes 1000 odběratelů, je i díky tomu, že v každém videu se vám po 7 vteřinách zobrazí moje logo a zároveň výzva k tomu, abyste se stali jedním klikem odběrem mýho YouTube kanálu. Proč je dobrý být odběratel něčího YouTube kanálu? Proč chci, abych měl víc a víc odběratelů? Neboť když vložím nový video na YouTube, tak vám přijde upozornění. Pokud máte nastaveno, přijde vám upozornění do Gmailu. Pokud to taky nemáte vypnuto, přijde vám vpravo nahoře na YouTube, tam je takový zvoneček a ukáže se vám, že kanál Martin Tesárek Real Estate a Marketing nahrál nový video. Proto je dobrý mít odběratele, neboť jim přijde upozornění, že jste nahráli nový video. Tohleto si nastavíte v nastavení vašeho YouTube kanálu a je to konkrétně záložka budování značky. Nastavení, budování značky, nahrajete si vlastní logo nebo svou fotku, nastavíte si čas, za který se to má zobrazit a po té době bude každý uživatel nebo každý sledující vašeho jakýhokoliv videa upozorněn, že může odebírat váš YouTube kanál. Já mám svůj YouTube kanál upravený do jednotlivých sekcí. Snažím se, aby v tom byl pořádek, aby to bylo hezký. Když někoho zajímají moje videoprohlídky, může si najít na sekci videoprohlídky. Když někoho zajímají pouze rozhovory, najde si na téma rozhovory. Když někoho zajímá téma školení a téma realitní školení, najde si na sekci realitní rozhovory a školení a může si zobrazit jakýkoliv video. Je to dobrý, protože spoustu lidí si projede váš YouTube kanál a chce sledovat jenom to, co ho zajímá. Věřte mi, že lidi na YouTube nechodí proto, aby se dívali na vaše videoprohlídky, ale chodí tam zejména proto, že něco hledají. A právě ty rozhovory s realitními investory, to, že vy si stoupnete před kameru a začnete mluvit na téma,
Jak bude vypadat realitní trh po tom, co teď nastalo? Jak bude vypadat trh po tom, co skončí současná situace? Tohle jsou věci, které vaše klienty určitě bude zajímat. A i já se na tohleto téma chystám natočit nějaký zajímavý vzdělávací video. Zároveň nezapomeňte upravit ve vašem YouTube informace. Je to takový vlastně bio, popis o vás. Jednoduše řečeno, čím víc slov dáte do vašeho YouTube kanálu, čím víc klíčových slov, tím máte vyšší pravděpodobnost, že YouTube bude zobrazovat vaše videa. Takže já tady mám, že jsem nějaký Martin Tesárek a že působím v realitách, co mám za sebou, že jsem realitní makléř a pomůžu vám zorientovat se na současném realitním trhu tak, abyste prodali nemovitost bezpečně, rychle a s co nejvyšším ziskem. Pokud mi to YouTube umožňuje, dejte tam nějaký text a pracujte s klíčovými slovy typu realitní makléř. Tohle to je ale asi, pokud byste si z dneška měli odníst dvě věci, tak je to to, že začněte točit videa a tohle by byla ta druhá nejzásadnější věc. A to je nastavení vašeho YouTube kanálu. Hodně makléřů bude mluvit o tom, že by měli, už ví, že by měli do svých videí dávat nějaký štítky, hashtagy, používat klíčové slova, ale opravdu málo kdo ví, že i váš YouTube kanál umožňuje, abyste do něj zadali klíčové slova, podle kterých vás vaši potenciální zákazníci a potenciální sledující budou sledovat. Nechci ukazovat přesně klíčové slova, které tam mám já, to je jakýsi moje know-how, ale zároveň říkám, že můžete pracovat třeba s klíčovými slovy typu realitní makléř, investování do nemovitostí, prodej rodinného domu, prodej pozemku, prodej bytu Praha, realitní kancelář, a nebo třeba bezrealitka. Nastavte si tedy ve vašem kanálu, je to v nastavení, sekce kanál, klíčové slova. Pokud máte zpracovanou klíčovou analýzu, tleskám vám, gratuluju, pak na první dobrou víte, co tady máte dávat. Pokud nevíte, tak je daleko lepší tam něco mít, jakýkoliv klíčový slova spjatý s naším oborem, než tam nic nemít. Protože YouTube opravdu vyhledává podle klíčových slov. YouTube nedokáže vyhledávat podle toho, co říkáme ve videu. YouTube dokáže vyhledávat a navrhovat videa podle toho, co máme napsáno v popisku, v textu, ve štítkách, popřípadě pokud tam máme vložený titulky, český titulky. Pokud do YouTube vložíte český titulky, tak i tohle jsou slova, které YouTube dokáže vyhodnotit a podle toho navrhovat další videa. Zároveň pracujte s tím, že máte vyplněny nějaké údaje pod každým videem. Já to dělám tak, že nevyplňuji tyhle ty údaje k těm videoprohlídkám, k těm vzdělávacím videům v každém videu samostatně, ale využívám výchozí nastavení. A ve výchozím nastavení mám napsáno BC Martin Tesárek, mobil, e-mail, web. Aktuálně tam mám odkaz na sociální sítě, aktuálně tam mám realitní makléř a realitní investor. Pracuji s klíčovým slovem realitní makléř, takže pod každým mým videem, který za poslední rok uvidíte na mým YouTube, mám někde v tom popisku realitní makléř. Protože chci, aby když někdo napíše do YouTube realitní makléř, aby moje videa vyjížděla ideálně na prvním místě. Pracujte s tímhletím, ulehčete si vaši práci a dejte si tyhle ty popisky do výchozího nastavení. Pokud nevíte, co tam dát, podívejte se třeba na můj YouTube kanál. Je to otevřený, můžete se podívat, zjistíte, co tam asi dávám a jak s tím pracuju. A zároveň jedna z nejdůležitějších věcí, prosím, povolte si zobrazování vašeho kanálu v doporučení jiných kanálů. Pokud totiž chcete, aby YouTube automaticky doporučoval vaše videa a zobrazoval vaše videa po tom, co skončí video vaší konkurence, je důležitý mít a vlastně i nezbytný povolení zobrazovat mého kanálu v doporučení jiných kanálů. Pokud tohleto nemáte, tak váš YouTube kanál nebude nikdy doporučen. Najděte si tedy do nastavení dneska po skončení tohoto videa a podívejte se na doporučení kanálu a povolte si to. Co se týká SEA,
tohle byly nějaký základy. Můžeme jít ještě do hloubky, ale na to asi už nebude dneska čas. Nicméně, jak já s oblibou říkám, veškeré informace, které potřebujete k vašemu online marketingu, najdete prakticky zdarma na YouTube nebo na Google. Pokud vás zajímá téma problematika SEO, napište si do YouTube SEO YouTube marketing a věřím, že toho zjistíte daleko víc, než jsem vám dneska tady řekl. Já nemám ambici pouštět se do toho do hloubky, chci vás jenom inspirovat a říct, jak o tom přemýšlím já, díky čemu mám výsledky, které mám. A pokud vás to zajímá, podívejte se SEO YouTube marketing a najděte si víc. A poslední věc, pracujte i s úpravou nahraných videí. Pokud se podíváte například na mou videoprohlídku, tak já jsem záměrně do tohoto obrázku vložil, že tato nemovitost byla prodána o 274 900 Kč víc díky videu. Nebo je to něco, co může moje video odlišit? A pokud někdo hledá videoprohlídku a hledá makléře, který natáčí perfektní videoprohlídky, tak je to něco, co může realitního makléře, nebo takhle, může toho uživatele zaujmout a může ho přinutit k tomu, aby preferoval spíš moje video před videem konkurence. Tyhle ty fotky, který tam dávám, aktuálně používám i tenhle ten štítek napravo prodáno, tohle je jedna z dalších fotek, tak všechnu tuhletu, řekněme, hezkou grafiku dělám v programu, který se jmenuje Canva. Pokud ještě neznáte program Canva, doporučuji, začněte kanvovat. Je to nástroj, který je zdarma, rozšířená verze stojí asi 5 nebo 10 euro za měsíc a díky tomuhle nástroji dokážete vytvořit tuhletu zajímavou poutavou grafiku, díky které dosáhnete daleko větší návštěvnosti vašich videí na YouTube. Takže tohleto vytvořeno v Canvě, tohleto v Canvě a i vlastně ta dnešní pozvánka na tohleto online školení byla vytvořena v programu Canva. Když budete Canvu používat, de facto nepotřebujete pro vaši grafiku na sociálních sítích a v YouTube grafika ušetříte. A dostaneme se ještě k poslední věci a to je SEO vašeho YouTube kanálu, každého vašeho jednotlivého videa. Pokud se podíváte, tak já v popisku na prvním místě používám právě ten hypertextový odkaz, abych lidem hned na tom prvním místě řekl, je tady nějaká webová stránka. Pokud máte zájem dozvědět se víc, podívejte se na tenhle ten web. A tady samozřejmě doplňuji text inzerátu. Tady do toho popisku se snažím dávat co nejvíc slov. Prakticky tam dávám celý inzerát a snažím se i systematicky pracovat s těmi klíčovými slovy. Zase, pokud máte zpracovanou klíčovou analýzu, víte, že lidi vyhledávají prodej bytu, prodej domu, realitní makléř, nejlepší realitní makléř, bez realitky práv atd. To už do detailu. Pokud chcete použít jinou grafiku, právě tuhletu grafiku, než kterou vám doporučí YouTube, když nahrajete video, tak je to tady dole pod vaším videem a stačí tam nahrát prakticky jenom tuhletu fotku a pak kdekoliv vaše video bude zobrazovaný i na vašem webu, tak se zobrazí právě ta grafika, kterou jste si vytvořili. No a neméně důležitý jsou štítky u každého jednotlivého videa a tady se podívejte pro inspiraci. Tohle jsou třeba štítky, které používám já. Martin Tesárek, realitní makléř, nejlepší realitní kancelář Praha, nejlepší realitní makléř, prodej bytů Praha, investice do nemovitostí, chytrý makléř, realitní kancelář Praha, Martin Tesárek Real Estate, videoprohlídka atd. Tohle to je něco, co nikdo nevidí. Tohle to je skryto ve vašem YouTube kanálu. Pokud nemáte takový nadstavový analytický nástroj, tak nikdo neuvidí, jaký štítky používáte. A pokud tedy víte, že lidi třeba často vyhledávají slovní spojení bez realitky, nebo Century 21, nebo Remax, nebo chytrý makléř, tak vlastně můžete používat i tyhle ty klíčové slova. Vím o hodně makléřích, kteří používají slovní spojení Martin Tesárek, ale věřte mi, že
ono samo o sobě to nebude dávat smysl. Ten celý YouTube kanál je vlastně chytrej. A v okamžiku, kdybyste používali jenom jednu věc na jednom místě, ale neměli hotový ten zbytek, nevěděli, jak to celý funguje, nepřidávali tam videa, neměli návštěvnost, neměli odběratele, nepracovali s grafikou, nevěděli, kdy přidávat videa na YouTube, tak jenom to, že použijete například chytrý makléř, Remax, Century nebo Martin Tesárek, samo o sobě nebude fungovat tak, jak si myslíte. No a poslední věc, to je závěrečná obrazovka. To je věc, se kterou pracuju systematicky už asi rok a pomáhá mi, abych udržoval návštěvníky na můj YouTube kanálu, aby neodcházeli někam jinam. Tak pustím vám ukázku. Tak jo, prohlídka je u konce. Pokud se vám některý z bytů líbil, a nebo pokud máte zájem o celý penzion, neváhejte se podívat na webové stránky www.bydleníkarlovice.cz a nebo mi zavolat. Moje jméno je Martin Tesárek a telefonní číslo je 776 252 777. Budu se na vás těšit tady v Karlovicích. Zdravím vás, tady Martin Tesárek. Děkuju, že jste se dodívali až do konce tohoto videa. Pokud jste realitní makléř a chcete se dozvědět, jak získat víc zákazníků z internetu a ze sociálních sítí, podívejte se na tohle video vpravo nahoře. Pokud vás zajímá prodej nebo pronájem nemovitosti kdekoliv v České republice, zavolejte mi a nebo se podívejte na video vpravo dole. A nezapomeňte dát like pod tohle video a přihlásit se k odběru mého YouTube kanálu. Proč jsem to udělal? Já totiž nechci, aby lidi odcházeli z mýho YouTube kanálu na cizí YouTube kanál, aby po mým videu bylo doporučený třeba video konkurence. Já chci, aby lidi byli neustále na mém kanálu a dozvěděli se to, co já chci a splnili vlastně ten cíl. A ten cíl je, aby například mě oslovili pro prodej nemovitosti, nebo aby si koupili moji knížku, nebo aby si koupili můj seminář, ale zejména je, aby mě lidi oslovili pro prodej své nemovitosti. Proto jsem si nastavil takzvanou závěrečnou obrazovku a je to něco, co zase YouTube umožňuje. A pokud to YouTube umožňuje, tak to dělejte, protože tak je to správně. A pokaždý, když skončí nějaký video, tak se zobrazí tahle ta závěrečná obrazovka s tím, že máte možnost na to kliknout. Pokud kliknete na můj odbličej, stanete se odběrateli. Pokud kliknete na video vpravo nahoře, dozvíte se 10 nejčastějších marketingových chyb realitních makléřů. Pokud kliknete na video vlevo dole, tak se dozvíte, jak efektivně mi funguje při prodeji nemovitosti Facebook marketing. A je to vlastně něco, co já používám u všech svých videí za poslední rok, takže jakýkoliv video, který uvidíte na mém YouTube kanálu, dodívejte se až do konce a zjistíte, že je tam ta závěrečná obrazovka. A díky tomu já lidem dám dvě možnosti, neboť mý zákazníci nebo mý sledující na YouTube jsou buď realitní makléři, těm nabídnu teda 10 nejčastějších při prodeji nemovitosti, anebo to jsou potenciální zákazníci. A já jim chci ještě víc a dohloubky ukázat, že jsem správný makléř, že umím využívat Facebook reklamu pro prodej jejich nemovitostí. Takže tohle je závěrečná obrazovka a nevím, kde přesně se to teď nastavuje. Musel bych si otevřít svůj počítač, ukázat vám to. Ale když si projdete svůj YouTube kanál, tak to všechno zjistíte. A nebo podívejte se zase na nějaký video, jak správně nastavit YouTube kanál, jak pracovat se SEO. Všechno najdete na tom YouTube. No a level 4, dostáváme se do toho opravdu jako vysokého levelu, se kterým podle mě pracují už jenom jako experti, profíci, ale který neskutečně dobře funguje. A level 4 je remarketing. Remarketing je forma marketingu, která je cíleně zacílená pouze na návštěvníky už vašeho webu. To znamená, pokud někdo navštívil váš web, tak já mu můžu ukázat nějaký videa. A ty videa se přehrávají buď během sledování videa jiného kanálu, jiného videa, nebo před sledováním toho videa. Abych to ještě líp popsal, když si zapnete dneska YouTube, tak než vám se zobrazí to video, který chcete, tak vám tam skočí krátká, asi 7-vteřinová reklama. A ta reklama třeba může vypadat takto.
Neznám nikoho, kdo by koupí a následným prodejem nebo pronájmem nemovitosti prodělal peníze. Znám ale stovky úspěšných lidí, kterým nemovitosti přinesly pasivní příjem a finanční svobodu. Rád to naučím i vás. Takže jinak řečeno, pokud jste byli u mě na webu a ještě jste třeba nebyli na investičním semináři, teď to nemám spuštěno, ale měl jsem to, když jsem dělal můj investiční seminář, tak pokud jste byli na webové stránce martintesarek.cz nebo mtre.cz a nenavštívili jste můj investiční seminář, tak tohleto video se vám spouštělo, je to nepřeskočitelný 6-vteřinový video, tak se vám spouštělo například, když jste přišli na YouTube a chtěli jste se podívat na jakýkoliv video, tak vám... Investování do nemovitostí z každého udělá milionáře. Všechno jenom otázkou času. Tohle je teda remarketing. Tohle je vyšší forma marketingu. Pokud máte webové stránky, je to fakt jako vysoký level. Jo? Já nechci zacházet úplně do detailů, protože náš čas vypršel, 90 minut vypršelo. Ukázal jsem vám, doufám, že hodně z toho, co já dělám, už asi 9 let od té doby, co mám YouTube, neustále se v tom snažím posouvat, protože, jak říkám, zvlášť v dnešní době, tak ten online marketing a forma předávání informací díky onlineu, ať už díky textu nebo videu, je něco, co bude fungovat a co nám do budoucna opravdu přinese hodně zákazníků. A já bych vás chtěl vyzvat k tomu, abyste na závěr, abyste si dali takový předsevzetí, kdy máte vlastně teď čas, kdy máte možnost díky těm nástrojům, který už doma máte, ten váš mobilní telefon, tak abyste do konce týdne natočili nějaký vzdělávací video. Ať překonáte ten level 1 a ten level 1 je rozhodnout se a překonat svůj strach. Pustit se do toho. Takže kdo z vás natočí do konce tohoto týdne nové vzdělávací video a umístí ho na svůj YouTube a pošle mi nějaký link, tak tomuhle dám rád mou knížku Čti, pokud chceš být úspěšnější realitní makléř. Takže pro každého, kdo se rozhodnete jít do toho a natočíte svoje, ať už první, druhý, desátý, dvacátý, to je jedno, ale v tomto týdnu natočíte nějaký vzdělávací video, kde lidem předáte nějakou message, nějakou myšlenku, s něčím jim pomůžete, protože věřte mi, že ty lidi budou ty informace v tom onlineu v dnešní době vyhledávat víc a víc. Oni opravdu budou řešit, kam směřuje realitní trh. Propadne se to, půjdou ceny nahoru, dolů, má cenu ještě investovat. Zkuste na tohleto téma s použitím buď klíčové analýzy, anebo našeptávače natočit svoje video. A já doufám, že vás dnešní online školení zaujalo, že vám pomohlo. A jak jsem říkal, já a i společnost, ve které nově působím, Keller Williams, bychom chtěli, aby tady ta online forma vzdělávání pro širokou veřejnost byla teď praktikována každý týden, takže i příští úterý od 9.30 se můžete těšit na další video. Téma vymyslím během dnešního dne, ale zase se budeme bavit o tom online prostředí a o online marketingu. Děkuju za pozornost, děkuju, že jste se dívali až do konce. Pokud vše fungovalo, tak věřím, že tohleto video zůstane k dispozici na Facebooku Keller Williams Czech Republic a budu se na vás těšit, až zase bude dobře někdy naživo, že se potkáme. Takže mějte se, držte se a začněte pracovat na svým online marketingu. Děkuju moc. Zdravím vás, tady Martin Tesárek. Děkuju, že jste se dodívali až do konce tohoto videa. Pokud jste realitní makléř a chcete se dozvědět, jak získat víc zákazníků z internetu a ze sociálních sítí, podívejte se na tohle video vpravo nahoře.
Pokud vás zajímá prodej nebo pronájem nemovitosti kdekoliv v České republice, zavolejte mi a nebo se podívejte na video vpravo dole. A nezapomeňte dát like pod tohle video a přihlásit se k odběru mého YouTube kanálu.